Jak objednat svatební kytici na Florea? Přátelé, je to jednoduché, zavolejte. Zavolejte, u nás není žádný robot, žádný automat, nemáme širokou nabídku svatebních květin, protože každá nevěsta chce jinou květinu, každá nevěsta má jiný vkus, má svatbu v jiném ročním období, má jiné šaty, má jiný rozpočet na tu květinu, takže vždycky zavolejte, domluvte se s naší floristkou, my vám připravíme návrh, co by tam bylo, kolik by to stálo. Vy si můžete vybrat, jestli chcete jenom květinu pro nevěstu, nebo jestli chcete i pro maminky, pro svědky, pro ženicha, korsáže, na stůl, na auto, prostě je toho fakt jako spousta. Jestli to chcete udělat na klíč a chcete to dovíst, naaranžovat, nebo jestli to chcete jenom přivíst, jestli to chcete přivíst zavřené 2 dny dopředu, aby vám to nakvetlo, nebo to chcete dovést plně nakvetlé den před svatbou. Prostě fakt každá svatba, nebo říká se, že svatba je jednou v životě a nevěsty tomu rádi věří a my bychom taky byli rádi, aby to tak bylo, je unikátní a my vám ji připravíme na míru, tak, aby vy jste byli spokojeni.